Čau, vítejte u dalšího videa. Tohle je záznam z Twitche, jsem tam pod stejným nickem a doufám, že se tam uvidíme klidně i naživo. Jdeme na to. Takže nová hra. Dáme si tady nový nějaký uložení. Jak jsem říkal, chtěl bych sem jet za zloděje, za Týla a... zbraněma na rychlost. A tohle jsme my. The Foundling, nalezenec, který je momentálně někde za mlhou, ty bláho, kde jsme to naposled slyšeli, asi v Elden Ringu. Takže tady nás hra učí chodit. Asi zase musím zvyknout na mezerník, že je sprint. A máme tady další mechaniky. Můžeme stvrdnout. Takže naučíme se stvrdnout. Dobře. Úskok. No, tady se nic neděje. Jinak, to je Harden. Já jsem mu vždycky říkal Harden, takže mu tak asi budu říkat i dále, ale opravdu jmenuje se i psáno Harden. Takže... pro mě je to ale hard. Z tohle zbraní jsem to dělal na streamu, na Twitchi, tohle to vlastně v podstatě půjde ještě jako záznam na YouTube, takže z toho důvodu jsem se zvolil, že půjdu jinou zbraň. Váhal jsem mezi palicí, by mohla být hodně zajímavá, ale asi radši nějaký single target weapon. Já myslím, že bude lepší. Jo, tady nás naučí nějaké nové útoky. Takže... útok... uzamknout... lehký útok... těžký útok... olaj. Nevyšlo. Tak já neměl. Já neměl cooldown. A pochybuju, že Hardena je hned tady první boss, že ho dáme, jo. Extrémně o tom pochybuju. Sebrat předmět. Věci, jasně, chápem. Měnit. Použít. Samozřejmě o těch předmětech zase nevíme nic. No, čipka nás tady bosando. Jo, sprint, útok. Jak se na to... nějaký rychlejší, než si pamatuju. A odolnější.
je zmetek. Ona mě chtěla použít. To já neumím ještě. No, takhle nějak to mělo vypadat. Tak, stamina opět. Tak, dobrý, ukončíme to, ať... To zbytečně neprodlužujem, tenhle ten fight je stejně tak nějak narizajnovaný, naskriptovaný tak, aby to člověk projel. Dá se zabít, ne že by se nedal, dá se zabít, ale pro nás to není úplně teďko důležitý. No, pro mě to ale bude znamenat, že já si, pokud chci ty zbraně, které chci, a chci je mít efektivní, tak já budu muset proběhnout poměrně dost míst, jakože vyloženě proběhnout, aby jsem se dostal pro suroviny. Což bude vcelku vtipný. A pravděpodobně mnohokrát zemřu. No. Takže uvidíme, co všechno tak nějak potom ještě vystříhám. Tady snad už by asi cutscena, ne, tady už cutscena nebude. Už se taky pamatuju kulový, jako to jsem to hrál před týdnem, ani ne. Jenom já si tady budu muset jenom pravděpodobně upravit jednu záležitost na rychlačku, to bude hned. Funguj. Tak jo. Můžeme vylíst tedy z útrop pravděpodobně asi ty rybičky. Jo, tyhle ty jeskyňky, to je taková radost. Jinak, jestli se vám zdá, že ve spodní části obrazovky vidíte takovou jako divnou čáru, tak to je tady poměrně běžná chybička. Se tady občas dít bude, hlavně potom v té oblasti, ze které bude to kladivo. Tam bude taky sranda porazit Hadrena. Nevím, jestli je to tím, že mám moc velké rozlišení a ta hrou si s tím nedokáže poradit. Každopádně dělo se mi to i na předchozích počítačích, takže... Po předchozím počítači. Takže to je chybička hry. No a my si tady rovnou objevíme jedno povídání. Je to tvorové pokroucení a znetvoření jsou téměř k nerozeznání. Jakékoliv dary, kterými je Hadern obdařil, byly promarněny. Sešli daleko z cesty. Ztratili se v divočině, kterou si sami vytvořili. Ten příběh jsem tady nikdy nepochopil pořádně, nebo nepochopil. V podstatě my jsme tady v jakýsi zemi, tuším, že tam někde snad i padlo slovo království, který kdysi docela prosperovalo, dokud nepřišel uctívaný. Oni ho uctívali nektarem, který se používal právě pro různé obřady, jenomže ono zpětí toho nektaru tak nějak, řekněme, poskvrnilo obyvatele a trošku se z nich stalo to, co se z nich stalo a celá ta země tak jako nějak úplně schátrala. Objevily se nějaký potůrky, ono to bylo za následek nějaký malformace a podobné záležitosti. No a z dechtu, teda z nektaru se posléze potom stával dehet, nebo dokonce se někdy nektar právě z dechtu extrahoval. A ten dehet má ještě horší účinky samozřejmě. A dehet je tady platidlo. Což je ta první nula, kterou tam mám. Ta druhá víc vpravo, tak to znázorně je něco jiného. A k tomu se dostaneme poměrně brzy. Protože máme tady první šel.
neznámá schránka. Člověk je víc než jen oval. Jo, prostě mrtvý tělo tady ležící. A my jako ten fundling, tak prostě budeme používat tyhle ty smrtelný těla jako svoje schránky. Proto Mortal Shell. No jo, jenže máme teďko schránku, o který nic nevíme. Shellu, já jsem se takhle říkal slovo shella. Máme shellu, o který nic nevíme. To není úplně ideální, že jo, protože tím pádem ta shella je... Co jo, má nějaký staty. Vlastně na to ostatní můžeme i podívat. To je on. On, ona, ono, prostě to je ono. A má tady nějakých 5 bodíků. A v pevnosti, jako nějaký vytrvalosti, nebo nějaký zbroje, těžko říct. A nějaký bodíky ve výdrži a nějaký bodíky v odhodlání. Všechno v 5. A schopnosti, ještě neznáme jméno. Natož pak schopnosti. A k tomu, aby jsme právě získali, no tak na jméno nepotřebujeme teda nic moc jako vědět, ale na ty schopnosti potřebujeme záblesky vzpomínek, záblesky. To je druhý platidlo, který v této hře je, protože vzpomínky se tady staly něčím poměrně dost cenným. A jako jo, ty my definitivně chceme. Bereme si tady houbičky. Houbičky léčí. Ještě zatím nevíme, ale budeme to vědět v celku brzy. Tady si sebereme loutnu a trošku dechtu. To je dehet v konzervě v podstatě. Dobře, tady je tu něco jako souly. Dark Souls. Runy v Elden Ringu. A tato větvička, co mi právě padla, tak to je, co si jako runy v konzervě, nebo souly v konzervě, tohle je dar v konzervě. A tohle jsou ty jednotlivé záblesky. Dávají různě, záblesk moudrosti dává 1, posléze 2, záblesk marnosti dává 2, posléze 3. A je tu další krásná, pro mě naprosto luxusní mechanika. Protože ty postavy se tady můžou trošku něčím zabavit. Level 1. Co dělám, co používám, tak postupně o tom získávám věci, informace. V našem případě tady prostě jsem chytil prvně do ruky loutnu a prostě na ní ještě neumím. Ale když ji chytnu po druhý do ruky, světe div se. Takhle rychle by jsem se chtěl učit. My si samozřejmě maxnem rovnou, protože můžem. Všechny předměty, které jdou takhle nekonečně použít, tak se budu snažit udělat si tu familiarity co nejrychleji. A některé ty skladby jsou vážně dobrý. Nejlepší na tom je, že už docela poznávám je to pořadí. Tohle je stejný. A my si potom jednu schválně necháme chvilinku díl. Protože na maximální úrovni teď už jiný skladby nebudou, pokud vím. A na posledním skillu už budeme moct si přepínat, můžeme si vybrat, jakou zahrajeme. Ve hře jsou 3 druhy louten. Přičemž to poslední je spíš niněra, než cokoliv jiného, i když to vypadá jako loutna. Tohle mám rád. Bohužel, tato loutna se dá celku snadno rozbít. Prostě tohle té hře dává úplně jiný feel. Jo, a už může přepínat mezi jednotlivými skladbami. Když takhle začnu hrát, tak ono to na agro je nepřátelé. To se nám právě docela může v některých chvílích hodit. Hodně na tom je, že chvilku trvá, než člověk vstane. První nápis nám ukáže tady polorozpadlou věž jakousi a stín nás, který tam vchází. Takže hra říká, hele, jdi tam.
OK, půjdem. Nepochybně. Jo, je to prakticky to samé, co Firelink Shrine. Ano, to je ta věž, to je jako kdyby náhodou jsme jako z nějakého důvodu byli absolutně slepí a tak. Tady někde. Byla další rytina. Už je tady. Jo. Asi zdaleka nepamatuju všechny, jo. Tohle zabijem. Jediná. Jediná zpráva, která mezi nimi koluje, je vytesená do kamene. Na rozdíl od mých rytin, bojí se prchavého slova, které se rozkládá na jejich rtech. Já vlastně ani nevím, jestli to mám vůbec číst, protože ono to mnohdy nedává úplně smysl. No, pro nás teďku bude absolutně nejdůležitější posebrat ideálně tady ten tar v konzervách. A my se totiž na průzkum... Já jsem tu strom. Vydáme až později. V tuhle chvíli se tady akorát naberu nějaký ty houbičky. Protože věřte mi, těch nebude nikdy dost. Těch člověk potřebuje nějakých... Dobře, když je bude mít kolem 3-400, tak to bude dobrý. Au. A nejsem zvyklý, že mám tak slabou zbraň už. Žaby nás budou taky hodně zajímat. Přemýšlím, jestli to tady chci vybít. Nebo jestli až potom. Protože já ještě nemám pery, ještě nemám skoro nic, takže je to takové... Už jdete ale docela jako nešťastně. Ne! Zapomeň! Žádný takový. Tady si sebereme záblesk. Nebo glimpse, nebo jak se tomu říká v originále. Já se skočím pro šelu Salomona. Salomona, já to vždycky říkám blbě. Jinak teďko máme šelu Harose. A už tím, že ty jména znám, tak už to klidně může říkat dopředu, ale... Původně nevíte ani to jméno. Jo, já jsem to vybíjel hlavně kvůli tomu, že jsem si chtěl skočit pro ty houbičky. Protože houbičky vyloženě chceme. Čím víc, tím líp. Když jich budu mít kolem 40-50, budu relativně spokojený člověk. Já je teďko úplně nekor na začátku, používat nebudu. Ideálně. Já zkusím to projít prostě přes... jakýsi lak nebo něco takového. Přes štěstí. A budu si je šetřit spíš potom do dungu. Ale jsem se nechtěl, já jsem chtěl už to dál. Což jest. Tady si sebereme další dvě houbičky, ještě ne. Tak až potom. Takže se tady pokecáme se sestrou. Já říkám sestra Genes. Nebo Genes. Má to sestra Genesie nebo nějak tak. Pray, what wayward spirit bid? I shall name you foundling, and you may call me Sester Genessa. Genessa. You're uninitiated in the revered's mysteries. I see. What a curiosity you are. Wearing a man like a shell. You've awakened him, but you know nothing of him yet. Fetch me one of his mementos, and some tar too, and I'm sure we can stir up some recollections. Of course, first you must find his name. Mima, Mandea, Mati, not
No jo. My můžeme zjistit za 250 tarů jeho jméno. Což si myslím, že by asi nebylo úplně od věci, takže já tady ještě něco zabiju. Jenom proto, aby jsme si to mohli v celku v pohodlě koupit. Je hlavně bacha na staminu. Tak to nám stačí. Jo, prostě jenom jako jméno. Tak jsme na tom tady, ještě chvilka. No, tak nic. Takže my si pro houbičky skočíme, až půjdeme pro Solomona. Takže si trošku loknem a máme Harose. Aha, já jsem to klikl brzo. Zbojnice nás nasměřovali k chrámu. Vyhnuli jsme se oddaným. Spolupracují s těmi, již nabízejí dehet nebo vzduchy. Baví se alkoholem a násilnými krutostmi. Znají nás a nedovolí si zaútočit. Ale sledovali nás z dálky a doufali v nějaké zbytky. Tak jo. Hros potom ještě umí... samozřejmě nějaký svoje vlastní dovednosti. Ta postava má, ta šela má. A jak získáme nějaký další tar nebo záblesky, tak můžeme... nebo dehet nebo záblesky. Tak si můžeme nějakou schopnost odemknout, protože se o něm dozvíme víc a prostě budeme znát líp tu šelu, ve který, kterou obýváme. Ty asi tři. Mají všech pět šel stejnou. A to je last chance, to je vlastně, když mě někdo zabije tu smrtelnou schránku, tak na poprvé mě to z té šely jenom vyhodí, může se tam vrátit zpátky, má druhý HP bar. A tohle to mi umožní po zabití dostatku nepřátel tu last chance nebo second chance získat znovu. Tohle nám umožní udělat rázovou vlnu ve chvíli, kdy stvrdnem při pádu dopadne, udělá tu badabum. A tohle je kopnutí. Jinak, abyste se trošinku... Jo, získali jsme sošku Harose, kterým se můžeme tak nějak jako převtělit do téhle šely. Kdybychom byli náhodou nějaký jiný. Jinak vlevo dole, ten bílej puntíček vedle jakýho skříženého X-ka. Skříženého X-ka, já jsem debil. To jsou asi skřížený meče, ale prostě vedle toho znaku, tak ta bílá tubka, pokud tam je, tak to znamená, že jo, někde v těchto z těch místech, tak to znamená, že máme tu second chance, že si můžeme vrátit zpátky do šely. Vedle toho je znak nějaký. Kolečko, nevím, co to... Jo, to je na pery, jestli ho máme nějakým způsobem aktivní, ale my ještě pery nemáme. Ty dva žlutý obdelníčky, takový ty dva bary nahoře, žluto-oranžový, vedle nich jsou dva černý, to je, kolik mám maximálního odhodlání, vlastně resolve, jako takovýho v originále, a ten resolve můžu využít na nějaký speciální útoky, pod tím je HP bar, pod tím je stamina bar. Pravo dole, tak tady jsou vidět předměty, které mám v rychlé volbě. Já z těch, co budu zatím používat, jsou to houby a loutna. A pod tím teď mám 14 starů a 0 vzpomínek. Jinak tady máme místo, kam přijde šela Erdrima, až ji najdem. Tady je místo na Solomona, až ho najdem, Solomona. Tady potom bude pátá šela. Jméno se nepomenuje, Vlad nebo nějak tak. A tohle je místo na Týla. Za toho budeme chtít jet. A tady normálně polehává Haros. Když jsem tady, ještě bychom mohli skočit rovnou nahoru. Tady nahoře si sebereme další věc, to je na získání, na přivolání vlastně meče. Který teďko nemůžu úplně použít, ten by jinak patřil teďko sem. A tady nám to ukáže, když třeba kliknu na tuhle hůl, vlastně na ní sahnu, tak mi to ukáže, kde je, jak se k ní dostane. Takže spodem, pod velkou kládou, doprava kolem hořícího stromu. Já bych šel teda spíš doleva. A skrz bránu.
Jo, tady nám to ukáže, kde je jaká zbraň. Já si je pamatuju, takže v pořádku. Tady máme nějaké vylepšení, které si můžeme dát, zatím nemáme žádný. Normálně jsem mýval Fenrira, protože je to jako hezky, je to taková pekelná kočička, ale zatím se nás úplně netýká. Jinak dole, když si kliknu na ty šely, tak ono mi to taky ukáže, kde se vyskytuju. A tady je... Já nevím, jestli je to ten uctívaný, já si myslím, že asi ne. Ale byl tam jakýsi odkaz, že to je snad Solomonův brácha, ale je mi to divný, takže těžko říct. Tady potřebujeme ale tuhle věc. To je síl, je to pečeť, přes kterou se dělá pery, velmi důležitá věc v téhle hře. Tarnish síl. Jo, asi se trošku znelíbil, jako co jsem tak pochopil, tak to byla spousta heretiků, kteří právě v toho uctívaného odmítli věřit a... No, mělo to své následky samozřejmě. A zjevně jich asi nebylo úplně málo, co jsem tak pochopil. Vypadá to, že Solomon byl jeden z těch hlavních heretiků. Tak, tady máme jeden z nejkrásnějších detailů ve hře, protože tady máme kočičku, kterou můžeme pohladit. Jo, vím, by se změnil skin právě na takovou tu démonickou. A tohle je Vlas. Náš obchodník a milovaný. Hlavně z nějakého důvodu prokouknou, že používám právě šelu jako jakýsi obal, že to nejsem úplně já. Tak, má nějaký ty velký hroty jsou na vylepšení. Teda na vylepšení na střelbu. Balista zuku si můžeme za 8000 starů vlastně koupit a postavit. Má dvě kyseliny. Ty kyseliny asi budu potřebovat šetřit. Vcelku významně. Ups, nebylo úplně chytrý. Bidovej, počkat, já jsem kus trola, protože... Já jsem se ještě podívat semka, tady se dá totiž jumpnout na věž. Sebereme zvoneček. Přebijeme z jumpnout ještě sem dolů. Tady totiž máme rytinu někde. Kde? Tady je. Šest rán, jo. To není úplně krásný. Sledovali jsme kroky temného. Vystopovali jeho klikatou, nevyzpytatelnou logiku. Naslouchali jsme šepotům, které musel slyšet. Přestěhovali se do chrámu. Vysoké, zděné pomníky, postavené oddanými rukami. Loví pravdy, o kterých víme, že jsou falešné. Odolali jsme šepotům, nereagujíc na ně. Ať každý, kdo si to přečte, odmítne své dary. Protože slib života v rozkoši je klam. Život je utrpení, povinnost a pravda.
Vyhledej nás a my ti to odhalíme. Na tom něco je. Já jsem tady hned vyloženě kousíček. Od té věže. Leč. Teď si tohle místo... Jo, já jsem tady. Už se mi to tu vybavuje. Ale tady by měla být zkratička. Au. Tady někde by měla být zkratička do věže. To je ona. No, nahoru bych se mohl teoreticky podívat taky. Aby měl být nějaký dáreček. Pojď. Vlastně kušeníci jsou trošku rolnější. Bohužel. Výborně, velký habán dole. Krysička a tady někde by měly být kořínky a za kořínky by měl být dáreček. Protože to je taky to, co ta hra umí. Neposkvrněná maska. Výborně. Jenomže tu masku máme jenom jednu a ona je na jedno použití. Ta maska nás totiž i starem a zábleskama je schopná vrátit zpátky. Sestře. Genese. Prostě jak sestře Genes. Já už mám tady bohužel svoji vlastní terminologii. Tady jak se schovával ten typoš, tak jsem tady vynechal samozřejmě loot. Výborně, čím víc starů, tím líp. A my chceme zpátky. Zpátky, protože to bude přeci jenom rychlejší. Totiž vede sem do věže. A my se vlastně můžeme i podívat třeba, kde Salomon je. My tam teda půjdeme rovnou, ale... Jeskyni. Dolů. A vidíme ho tu. My v tuhle chvíli si klidně můžeme pokecat. Tím si obnovíme hápka a... Obnoví se nám nepřátelé. To, že se nám obnoví nepřátelé, by mi zase až tolik nevadilo, popravdě. Můžeme si samozřejmě vzít vylepšení na zbraň. Jo, další důležitá věc. Už máme dvě tyhle z ty houbičky, takže si je rovnou obě dvě použijeme. První mě otráví, druhá mě vyléčí a teď už nás budou healovat pořád. Odjedu. Proloženě zjedu. Máme tedy nějaký záblesk. Já s trochu štěstí, když budu dostatečně rychlý. Tak. Au, no tak, holka. Jo, tohle se stane, když budu neopatrný a nechám se prostě prásknout od Gryši. A nebo prostě přijdu o šelu. Každopádně, my chceme za Salomonem. Jo, s Gryšou bojovat teďko zatím nemusím. A zatím ani nechci. Čeká nás tady vcelku jednoduchý ghoul. Což teda neznamená, že u něj nemůžeme zemřít. Hm?
Trpím odkolo představou, že tady někde byla další rytina. Ale asi je to vážně jenom utkvělá představa. A je to škoda, protože by se mi tady opravdu líbila. Nevím, kde jsou, nevím, kde jsou. No a máme další šalu. Stejně nádherná animace. Solomon učenec. Můžeme si rovnou odhalit i jméno, ničemu to nevadí. Tak na to máme. Skočíme si ještě pro Týla rovnou. Já jsem to za Solomona právě s tímhle obyčejným mečem dohrál. No obyčejným mečem, a ten meč je ve skutečnosti opravdu dobrý, takže... Ona to byla poměrně jako dobrá volba. Teď je otázka, kudy to bude nejjednodušší a nejkratší. Teďko chceme k Erdrimovi. Yes. Jo, to už chce 500 tarů. No, tak to má smolík hoších zatím. Dobře, Erdrim. Sebereme si houbičku. Seberem. A Erdrim. Ty, já nevím. Mám odkvělou představu, že nejkratší je to Tudima. A ono asi jo. Se ty cestičky už poměrně solidně pletou. Tak, teď kdybych začal hrát, tak se zvednou všichni. Tak potřeba byste šel jeden. Ale padnul mi záblesk. Dobrý. Další. Loot. Symbol země. Skvělé, tady vidím truhlu. Někdo to na mě zhora střílí. Schnilé jídlo, ano. To chceme, to je na skiny. A samozřejmě tart, který je úplně luxuska, že jo. Vždy na tom je, že já si tady pamatuju jenom některé ty místa. Přesilní útoky, houbička, dole máme další houbičky. No a není to ta kratší cesta, je to ta delší cesta. Au. Hlavně nespadnout. Tak máme aspoň tu modlitbu, no. Tohle se úplně nemělo stát. No, nevadí, jdeme tou horší cestou, ale... No, horší. Jinou. Joši. Tohle jsme si nedomluvili, jasně? Dostaneš tady trošku počuní. Jo, silní útoky na ně budou lepší. Máme nějaký dárečky. Já mám teda poměrně dost resolvu, takže já bych se mohl se případně zkusit trošinku dohýlnout.
Máme další. Já jsem zapomněl. Heal. Takhle funguje repouz v této hře. A my to tu potom pravděpodobně ještě prošmědíme nějak pečlivěji. Nicméně tady ještě vidím nějaký. Jo, tady je žaba. Já jsem zahlídl kořínky, tak jsem neodolal. Chybí na tom je, že tady po mně budou docela ošklivě pálit. Jak to, že je tu jenom tenhle jeden? Tady by jich mělo být víc? Divný. Nevadí, já jsem malinko dohýlnu, teda jestli se mi to povede. Yikes. Já jsem si říkal, že jich tady bylo víc. Ne? Dobrý, první dole. Jen se repouz moc nebudu snažit dávat, protože bych to taky vůbec nemusel přežít. Ne! Já jsem kus trola, opravdu. Teď mě to akorát tak vyhodí střely. První damage. Takže první damage může přijít vcelku brzy. Klidnějiš o tohohle, já se přesně teda zkusím healnout, ale... To říkám. A já jsem chtěl první za Erdrimem, no. Ne, to je tím, že já jsem tady blbě spadnul. I když já bych přes tam ty dva musel stejně, to byla samozřejmě neskutečná blbost. Jo, dostali jsme jednu masku. Ta maska mě umožní portnout se k ní, ale s tím, že přijdu o záblesky, který mám u sebe. Protože o ty nepřicházím smrtí, ale tu masku, jo. Ta maska si prostě žádá svůj cenu. Ta druhá, tak ta už to nedělá, ale je na jedno použití a zlatá je potom na nekonečně použití. A když už zatím kašlem. Já vím, že tohle je takový jako farmení, že to prostě nejdu tak jako poctivě do začátku, řekněme. Ale... Tebe bysme měli, teďko ty. Hele, pálenka. To nám dodává repouz. Ta repouz resolve. Tak, teďko to hlavně nepodělat, jako jsem to podělal posledně. A tady máme ručišníka. Já se potřebuji otáhnout tak nějak šikovně, aby na mě nešel. Takhle blbě ze spoda. Tak, to už nám spadne. A už bych tam málem zahučel já.
pojď. Výborně. Tady v konzervě. Nedá se říct. Jinak tohle je zkratečka, jo? Přece jenom. Furt je to ještě zkratečka. Zahučel dolů. Asi jo. Stejně ho pořád slyším. Zvláštní. Jestli se rozejde první tenhle, to bude dobrý. Ne! Ještě se trefit, to bylo super, tyjo. Tam pak máme jednoho. Se nám tam za chvilinku splavne. Heal! Bohužel ten heal takhle do začátku není úplně ideální. Si sebereme náš tar. Protože můžem. Ale no tak. Aspoň trošku, no. Když nic jinýho. Tak, tam nás bude otravovat ten kušiník. Potřebuji jenom jednoho. Super. To bylo docela krizový místo. To by máme taky pořešenýho a vezmeme si truhličku. Velký hrot, ten teda úplně nevyužijem, protože na balistazuku. Ona sice je dobrá, ale ty hroty do toho jsou hrozně drahý a jich hrozně málo. Takže to asi úplně nebude naše oblíbená zbraň. Tak já se pokusím nějakým způsobem elegantně se zbavit tohohle. Aniž bychom spadli, což se povedlo. Další houbičky. Tak, tady už to bude trošku bezpečnější. Jestli tady můžeme skočit pro vylepšení, jinak tady máme Erdrima. A přemýšlím, že asi možná s Erdrimem bychom mohli jít na toho... toho kladiváčka, že bychom měli rovnou do začátku už ta kladiva. Jinak, tady samozřejmě se vyplácí šmejdit. Odkylo představu, že tady vzadu někde něco bylo. Jasně. Máme tady dokonce vypadá na salmonovou sošku. No je pak cesta nahoru, tam toho týpka pravděpodobně asi oběhneme. A tady, až na konci, je takovej nenápadný vchod. V tom vchodě sídlí jakási temná sestra Guinness.
která nám prodá nějaký sošky, zkaženej dehe, to nechcem, a to nás to stojí 3K. Akorát už nevím, co to přesně dělá. Nicméně pak si proto skočíme. Přemýšlím, jestli mě vůbec zabije. On je docela tuhej, jako takhle na začátek. Tak málo stameny, tyjo. Ale tak málo. To je neskutečný až. Nicméně, tady bude sestra Guinness. Takže tam si můžeme zajít, můžeme si ji obnovit. Zkusíme, jestli tam půjde třeba cestovat. Případně odsud ještě není takový problém doběhnout. Šeli samozřejmě můžeme měnit jenom ve Fulgrimu. Trochu štěstí se vydáme pro kladívko, ale kladívko nás bude čekat příště. But you may regret, Trisp. I speak not only of my brothers and said just as every flame casts a shadow. Reflection. Takže si loknem. Můžeme zjistit jeho jméno, ničemu to nevadí. Ardrin ctihodný. Vejčetí slíbil konec války a lidského utrpení. Sliby, které chtěli všichni zoufali slyšet, mě nevýjíma je. Protože jsem cítil svůj díl viny za tragédii, naškrábal jsem své jméno do jejich knihy a přísahal na nesmrtelnou doktrínu. Má zbroj zařinčela, jak jsem před nimi poklekl a ptal se sám sebe, zda jsem hoden. Ještě nemůžem cestovat. Já jsem trošku doufal, že se mi to tím odemkne. Zjevně ne. No a v příštím díle se vydáme právě pro kladívko. No a to je pro tenhle díl všechno. Doufám, že se video líbilo. Jestli jo, určitě dejte palec nahoru. Jestli nemáte edity odběr, pište komentáře a nikdy příště.